Co je to tu za řev? Co je to za veselí? Starci? Pavle, vidíš to, co já? Zdáš, kde začali hodit. No trochu vidím. Starci! Denně jak hrst, každý je v noci tma. Ale co tady budeme dělat teďka? Musíme pohnout. Počkej. Ještě čekají. Ještě nevíme, co se jedná. Diví jsme starci, krojovaní, muzikanti, hosté přespolní a domácí. Žádanka žádná nedošla, že by došla prostě na povolení hodu. Pan starosta tady už na straně jak brilahýr. Že nic? A tyž co? Ani nedošlo, že by nějaký kolik na podepsání? Co ty na to? Co chci? Ctihodní páni výboři, přišla zase ta chvíla, kdy se rok obrátil a den svatého Martina nastoupil. V tuto dobu, jak je pradávným zvykem u nás, slavný Martinský hory chcem slavit zas. Všetku prácu na poli jsme stihli podělat, a to štíl se chceme radovat. To určitě. A vás, páni radní, jsme došli požádat, zda byste nebyli té laskavosti a z moci úřední nám tyto hody povolili. A tož by jsme mali páni, ale pojďte s náma na radhus, s panem starostou to projednáme a uvidíme, co se bude dát dělat. No počkej, ale to ještě nevíš o tým, že pan starosta prý nechci se nechat dneska zvíhnout. A víš proč? Nějaký dobroděj prý mu donesl dom bedle, v dobrým úmyslu, a že tam byla i nějaká lísohlávka, nebo já nevím co, že palác nějak ztrácí. No ale tak uvidíme, co teda bude. Musíme to prověřit, tak půjdete teďka s náma a musíme se představit, buď tam bude pan starosta nebo místo, tak kdo tam bude, že? A nebo nakonec my. Pojďte. Starci mají přednost. Pojďte. A vy zatím pijte ze svýho.